Během podzimu jsme hodnotili 30 subjektů v Jihomoravském a Středočeském kraji. Analyzované subjekty byly závěrem hodnoceny bodovým systémem, který je znázorněn jednoduchými palci nahoru. Čím více palců nahoru, tím samozřejmě lepší hodnocení. Slavnostní vyhlášení nejlepších obchodníků Jihomoravského kraje mělo proběhnout v rámci vánočních trhů na brněnském výstavišti. V rámci antikovidových opatření vlády však byla tato akce zrušena, takže vyhlášení proběhlo ve zcela komorním duchu v jedné z brněnských kaváren. Nejlepší obchodníky vyhlásil pan magistr Pavel Prokop z instituce Sdružení ochrany spotřebitelů, asociace, která je odborným partnerem projektu. Nejvyšší bodové ohodnocení za Jihomoravský kraj získali. Na prvním místě Svaz tělesně postižených Brno Mečová 5 se ziskem 100 bodů. Organizace působí v sociálních službách. Na druhém místě prodejna Nadměrná obuv Brno Křenova 8 se ziskem 98 bodů. Na třetím místě Městské kulturní středisko Tišnov Mlýnská 152 se ziskem 98 bodů. Všem oceněným gratulujeme.